Ahoj, vítám vás u dnešního videa u mě v kuchyni vaření s Jančou. K obědu si připravím divoké hovězí s bramborem. Na divoké hovězí tady mám 1,5 kg kýty hovězí, takhle krásné. Je to veliký, hezký kus. Takže tu kýtu si nakrájím na plátky, které si trošku naklepu a okořením pepřem, solí, hořticí a divoké koření. Je to koření bez glutamátu, je tam šípek, koriandr, prostě veškeré jalovec, veškeré koření, které na divoké hovězí potřebuje. Mají toto koření seženete pomalu v každém krámě, takže myslím si, že to nebude ani velký problém. Mám připravený 4 cibule, dohromady je to 40 deka, 5 bobkových listů, 4 stroužky česneku, 5 kuliček nového koření, který tam ještě budu přidávat. A mám udělaný vývar, protože jsem vařila hovězí polévku, takže jsem si odebrala 3/4 litru hovězího vývaru z toho a tím to podleji. Takže začátek je maso si nakrájet, cibuli tu si nakrájím nahrubo, to znamená, že ji rozpůlím a nakrájím ji na větší kusy, na ty půlměsíčky, protože ta se mi tam stejně rozvaří, takže to vůbec nevadí. No a maso to si nakrájím na plátky a na klepu. Já ještě mám připraveno 1,5 kg brambor, které si klasickým způsobem uvařím. Když mám plátky takhle, nebo hovězí maso takhle hezky nařezané, naklepané na plátky, já bych řekla, že už to jsou docela dost velký plátky, takže my to budeme mít určitě na 2 dny, jako většina omáček. Takže si maso lehce nasolím, protože v divokém koření sůl je, takže ať to nemáte přesolené a do hovězího vývaru jsem sůl taktéž dávala. Opepřím. Taky jenom trošku, protože v divokém koření pepř je. Vemu si divoké koření a z obou stran, takhle jak to mám, tak si to nakořením. Vemu si hořtici a na každý ten plátek si dám trošku hořtice. Jak vidíte, tak jsem si tady roztáhla folii, protože to zabírá hodně místa a abych se nemusela zdržovat s každým plátkem zvlášť, tak si to takhle hezky rozložím. A ještě ty plátky takhle potřu hořticí. Tak a teď si to otočím a z druhé strany znovu nakořením. Když mám vše takto připraveno, tak si začnu vrstvit. Vemu si trošku té cibule, takhle si ji hezky rozházím na dno. Vemu maso a každý ten plátek takhle hezky dám do spod, aby se mi tam vešly 4 ty pláty, protože jich mám dohromady 8.
Mám tady to koření, takže to tam takhle různě poházím. Česnek mačkat nebudu, nechám ho tak, jak je. Tak, to bychom měli koření. Opět dám si cibuli. Maso. Cibuli na vrch, zbytek. Trošku kraválu, to nevadí. Do toho vývaru si dám 4 lžíce worcesterové omáčky. No jo, to bych byla já, abych neukápla. To nevadí, to se vždycky uklidí. Zaleji tím vývarem. Je to 3/4 litru vývaru. Když nebudete vývar mít, dá se použít i třeba půlka kosky masoxu nebo nějakého jiného vývaru, který máte doma. Já si myslím, že to vůbec nevadí. Já jsem použila vývar z uvařeného hovězího. Tak, přiklopím a dám na 2 hodiny do trouby na 200 stupňů. Ze začátku mám troubu na 250 na plný výkon, asi tak 1/4 hodiny, aby se mi maso rychle zatáhlo, a potom už jen na 200 stupňů a občas se podívám zhruba tak za 30 minut, jestli mám dostatek výpeku, a když ne, tak ho doleji horkou vodou. Ale 2 hodiny určitě v troubě hovězí maso budu mít, aby bylo měkké a aby bylo šťavnaté. No a takhle vypadá divoké hovězí po dovaření. V troubě jsem měla hovězí maso 1,5 hodiny a už je měkké. Takže už jen závěrečnou porci na talíři a půjdeme obědvat. No a tady mám opravdu už finální porci. Porcí dohromady mám 8 takhle velkých, takže jsem spokojená. U nás bude divoké hovězí ještě zítra. Přelila jsem si pouze šťávou. Šťávu jsem ničím nezahušťovala. Ještě jsem přidala k bramborům cibuli, které tam mám dost, a cibule mi zvýrazní i chuť té šťávy. Jsem velmi spokojená nejenom s porcí, ale i s chutí. Ta chuť je opravdu velmi dobrá. A za divoké hovězí s bramborem jsem dala 264 korun. Kupovala jsem 1,5 kg zadního hovězího, konkrétně to byla kýta. Využila jsem akce, koupila jsem si kýtu za 159 korun kilo a měla jsem 1,5 kg, takže 238 korun jsem dávala za maso. 4 cibule 8 korun, bylo to 40 deka. 1,5 kg brambor, brambory mám za 12 korun, takže 18 korun brambory.
Dohromady oběd na dva dny mě vyšel na 264 korun z opravdu skvělého jídla. Já se s vámi loučím, přeji vám, abyste se měli hezky a abyste se měli dobře. Ahoj!